guys, vítejte u dnešního netradičního videa, které bude z reálného světa. Abych vám řekl, co je tohle za video a proč jsme se ho rozhodli natočit. Pokud nás Heinexem znáte dlouho, nebo prostě dobře, to je celkem jedno, tak víte, že velmi rádi dáváme před naše videa nějaké velmi kreativní a srandovní intro. Pár dní zpátky jsme tak spolu byli venku a prostě nás jen tak napadlo, co kdybychom udělali intro, že budeme jakože na Neptunu a on se mě bude snažit chytit, aby mě přinutil natočit s ním video z lolka. A přesně tohle jsme teda udělali. A já jsem pro vás natočil behind the scenes, takže můžete kouknout na Heinexovo video, které máte teďka v kartě, případně až dokoukáte, tak ho budete mít v outru. No a užívejte. Takhle, dámy a pánové, vypadá příprava na dnešní video. Ano. A momentálně mám v ruce Neptunův telefon, takže já vlastně můžu odběhnout úplně do pěti. Hej, jestli se na tohle to bude dívat moje holka, tak se se mnou rozejde vole během 5 sekund. To rozmažný. Teď je to jakoby lepší, ale když se trošku blbě pohneš, myslím, a spadne ti to. Ale jo, vypadá to dobře. To chtěl zajít někam hluboko do toho lesa a tady nevypadáme jako úplně šašce. Proč to máš tady doma tak debilní? Mám. A tady technicky je rovina. Jako tu se to dalo někde, ale představil jsem si to, aby ten les byl prostě fakt hloub, ale vole, tam se moc nedostanem. Ale dostanem, musíš být šikovnej. A pojď. Tak, ale tu máš železo, aj? A ty bys čekal někde na mě tam, jakoby hlouběji. No, ale nevím, jak se tam dostanem. No. No, tu by se to teoreticky nějak dalo. Jako jo, mě napadlo, že bude ještě nějaká jako scéna, že budeš drhat, ale tady potřebuješ nějaké místo, takže musíme no najít právě spot, jakým směrem budeš běhat. Teda aspoň něco, co připomíná běh. Jo. To prdě. Sorry, kytičky. Ale to je pro dobrého videa. To jsou kopřivy, bacha. Kopy. Bo něco, co připomíná kopřivy. Tu je místo. Tu je místo. A máš vole řeku. A tam máš dobré, tady máš dobré místo, kam můžeš jít. Dívej, půjdeš tu, takhle, to není tak hard. Dostaneš se tady. Ale to je dobrý. To je reálně už dobrý. Takže někde tady bys mohl být. Jo. Tady u té vody, kámo, krásně. Ano, přesně tak. Já bych byl tady možná, no. Potom bys si šel někam tam. A teďkom uvažuju, jak to uděláme, protože ty mě uvidíš. Začneš používat schopnosti. No ale jaký schopnosti? Já budu vypadat jak šašek. Ano. Jako, jo, to budu tak či tak, ale prostě jak dělat ty schopnosti? Mě napadne, že bys prostě... I'm 11 now, bitch. Máš tam prsty, debile, vidím to až odsud. Co? Já na to nevidím přes ty posraný brýle. Mě napadlo, že bys se na mě jako podíval, zaujmul nějaký takový postoj a teďka úplně, že oběma rukama. Já nevím, kámo, to bylo strašný. Jako mohl bys teoreticky udělat tak a potom bys jako mohl udělat takhle jako na oblohu a užíval bych ten efekt, že by to všechno zmodralo. Hmm. Hej, a nebo bys mě potom začal nahánět a já bych prostě musel zdrhnout. No, ano. Že ty bys prostě šel... Ale musel bys mě pak nějak chytit. Ty bys šel po mně takhle a já bych prostě jakože utekl a dostal bych se zase z toho lesa. A potom bych jakože vymyslel nějakou taktiku, že jako bych vzal, já nevím, tady, tajnou zbraň na tebe a prostě bych tě zezadu nějak... To je dobrý. Přepad. To zní jako dobrý nápad. Já si to taky myslím. To bude spíš jako totální improvizace. Já jako jsem to zastavil. Já tady budu prostě fakt improvizovat, že nebo víš, co bys mohl udělat. Teď, jak zvedáš ty ruce takhle, tak potom bys jenom udělal takhle a dal to takhle jakože... Hapeš. Takhle bys udělal to gesto. Jo, jako to by to hrdsky šlo, no. A já bych tam mohl udělat nějaký efekt, že jakože výbuch, nějaký prostě sound efekt a celkový efekt. Co to? A, to prdel. Takže uděláme to na nečisto, takže ty si tady někde zabitli. Já bych byl tady. Tady, takže já jdu zpátky. Já říkám, já bych tady něco dělal, ale nevím co, jestli tady mám klečet jenom, nebo jako dřepět. Jako můžeš se jenom dívat do toho blbýho jezera. Jo, takhle. No, a ještě jako bys mohl udělat, jak tam, třeba někde u stromu, že prostě jako... Jakože cítíš jako moji přítomnost, že jako se mě snažíš jako najít. Jo, to je dobrý. Ty vole, co my nevymyslíme na natáčení. To je skvělý. Ano. Pokus číslo 1. Takže, dámy a pánové, já jsem se rozhodl najít Neptuna na nový díl League of Legends, ale budu ho muset najít na jeho domovské planetě. Moje přístroje mi říkají, že někde tady v této velké džungli by se měl Neptun nacházet. Ale už mi tady blbne přístroj. S tím, že neví přesně kde je, takže ho budu muset najít. Ale myslím si, že jsem blízko. Já si myslím, že... A, tam, vidíte to? To je Neptun! Hele, vetřele! Počkej, ne. To je jeho ultimátní schopnost, kterou umí jenom on. Ne! To prdele, musíme rychle pryč. Musím okamžitě pryč, ale jakože hon. Mě následuje. To není dobré. Kámo, to je...
To je hrozný, kam. Já nevím, jak mám dělat ty schopnosti, va. Dobrý, to první bylo dobrý, ale co mám dělat pak, vola? No potom bys mohl říct něco jako, ale že... musí to být trochu originální, nesmí to moc vypadat jako, že točíme Stranger Things. Protože to tak, mě to tak si jako spíš jako připadá reálně. To mi připadá, že tady točíme Stranger Things. Jako jo, skoro teda. A by the way, já mám velice dobrou zprávu a z nějakého záhadného důvodu mám 16%. To je super. Já bych to udělal jakože jedno video, to jak já zdrhám před tebou, a potom jako druhé video, kdybych to potom jakože dal dohromady, tě přepadnu. Jo. Ale víš co, já bych to teďkom udělal teda, že to zkusíme na ostro, a když se teda nepovede, tak to uděláme znova. Ok. Dámy a pánové, v dnešním videu mám v plánu natočit lolko s Neptunem. Ježíš, počkej, bo já jsem to měl otočené, vole, k tomu, k těm barákům. Já jsem zadýchaný jako... No, a Neptun se... Ale pro Neptuna. Cože? Jo, a já taky slyším úplný hovno, že jo? Hlavně to jsou... On tu má takové zajímavé rostliny. Momentálně vám můžu ukázat moji lokaci. To je on! Ale ne, on vypadá na sraně. Ale ne! On mě chce zabít! On žádné lolko nechce natáčet, takže já musím se ztratit. Já si myslím, že to máme. Jo, to bylo dobrý, ale. Já to ještě nějak naedituju, že tam dám jako ještě nějaké sound efekty, jakože. A teďkom ty bys jako mohl mě vyhledávat, jakoby, že bys byl takhle jako za stromem. A já bych přišel za tebe a klackem bych jakože, jako bych tě omráčil. A jaký strom? Aha. Tak to nemohl být známý tím, že máš špatný zrak. Jo. Proto já jsem vlastně slepej a vůbec tě nevidím, když se koukám takhle. Přesně. Proč po mně neútočí? Jsem mu vzal brýle a on je slepej teďko. Hele, a technicky, jako nemusí to tam být, můžeme to udělat takhle, že to zase síla editu. Že ty bys byl vlastně tu třeba, dejme tomu, ty bys tady jakože koukal se přes ten strop. A já bych jakože udělal tak, že takhle bych se jako na tebe rozběhnul s tím klockem a bude, že... A hej, víš, co mě napadlo? Že vlastně bychom šli tam někde na to pole. A já bych tě vzal takhle jakože přes rameno. A to by to můžeme vymyslet, to vymyslíme potom až tam, ale to bude dobrý. Já si jenom přichystám asi nějaký klacek, ať to není fakt jakože klacíček, vole, že vezmu tady tohle. No, zároveň to je nějaký brutální klacek. Proč ne? Třeba tam větev se mi líbí. Jako technicky? To jo, to vypadá i na tom videu jakože celkem velké jako. A kde budeš klčet? Jo, to by bylo dobrý. Jo, ok, tak já jdu na to. Teď ho jenom vezmem a odtáhneme ho pryč. Výborně. Akorát jsem si zase budu špinavý jako kráva, takže super. Tak, a jdi pomalu. Tak lidi, počkej, já bych to mohl mít na sebe a potom bych to mohl udělat takhle. Tak, normálně jdi. Tak lidi, momentálně a jsem odchytil tady Neptuna. Ano, a jelikož a si možná říkáte, že Neptun mě může teďkom napadnout, ale já jsem mu... já tam mám bundu, to nejde vidět. Já to musím udělat takhle, že jako... Tak. Jdu tam vidět takhle? Jo. Tak znova, no. Jsem tak jako ohrožený, jsem mu vzal brýle. On je slepej teďko. My jdeme do mého studia a jdeme natočit lolko. Uvar. To je geniál. Takže dámy a pánové, máme to hotovo. Cože? Máme dotočeno. Tomáš, jaké z toho máš pocity? Naprosto výborné. To bylo legendární video. Já si shodou okolností myslím úplně to stejné. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy, protože já si myslím, že to je skvělý. Já taky, ale keci. Říkali jsme, kdyby jeho video, no třeba je tohle video, měl nějak velký úspěch, což se nestane, doufám, tak bychom začali točit sérii Divoký Neptun. Oh, hell no! Ale vzhledem k tomu, jak jsme na tom teďka špatně, tak se to nestane a tím pádem se nemáme čeho bát. Přesně tak. Pokud jste toho videjko dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag Divoký Neptun. Přesně. Jo, Divoký Neptun a já i Tom uvidím, že jste videjko dokoukali do konce, takže jste frajeři, protože tohle je skvělý videjko. Tak někdo nedokoukal do konce. Přesně tak. My jsme měli vůbec problém, abychom to dotočili, ale upřímně mě to celkem bavilo. Bude to prdel, teďka bohužel musím jít hrát to lolko, tak to nějak přetrpím a pak už se zase budeme bavit. Mějte se krásně, dejte like, odběr, sdílejte, koukněte na finální verzi, která bude u Toma na kanále a ahoj. Čau čau.